Tak já jsem teda ten prostřední z té dvojice a tam není. Že to je ten stránek, co dělá. Jo. A já jsem ten prostřední z té dvojice, moje jméno je Martin Váňa a já vám tady jenom udělám takovou rychlou vsuvku o teorii těch neuronových sítí z trošku jiného pohledu, takového lehce akademičtějšího. A to je totiž to, jaký je vztah těch neuronových sítí, nebo aspoň v té podobě, ve které se používá třeba k fyzice a k nějakým jakoby uvažování o teorii pravděpodobnosti. A protože ty původní neuronové sítě, dokonce pan profesor Hinton se na to údajně poměrně často odkazuje, že byly budovány jaksi podél fyzikálního způsobu uvažování a vlastně ve spojitosti s něčím, čemu se říká restrictive Boltzmann machines, a což je věc, která je neuronová síť trénovaná čistě po vrstvách. A ono je to velice blízko třeba Isingovu modelu, což jsou zachycené spiny na mřížkách. Člověk uvažuje přes Hamiltonian kvantový nějakou interakci mezi těmi spiny a může propagovat takovýmhle způsobem skrze interakci nějaký pohyb na těchto spinech. A co se teda ukázalo pro to trénování neuronových sítí, alespoň v té oblasti, ve které se pohybujeme my, že to není příliš efektivní přístup. Dneska se hodně používá právě effective backpropagation právě proto, že já jsem schopen přiložením jednoho vstupu a jednoho výstupu trénovat celou tu síť najednou, všechny vrstvy, což je velmi výhodná záležitost především po výpočetní stránce, protože když si člověk uvědomí, že těch dat, se kterými pracuju, je poměrně hodně a já mám, řekněme, desítky milionů, stovky milionů nebo i miliardy vzorů, které bych té neuronové síti chtěl ukázat, tak samozřejmě všechno bych chtěl, aby každá ta vrstva si z toho odnesla svoje a udělal bych to co nejrychleji. Takže je dobré a potom tu úlohu co nejvíce optimalizovat a ta effective backpropagation se v tomhle tomu ukázala teda velice dobrá. A k čemu to vede je, že já si tyto váhy, o kterých tady už Vašek mluvil, což jsou v podstatě matice, já se snažím optimalizovat jejich hodnoty takovým způsobem, abych minimalizoval vzdálenost mezi požadovaným výstupem a tím skutečným výstupem, který ta neuronová síť dává. No a přístup, který teda spousta lidí používá, je stochastic gradient descent. Já se tomu nebudu příliš věnovat, kromě té jedné věci, a to je ten gradient. V podstatě nejde o nic jiného, že si spočítám, že ta vzdálenost je závislá na těch hodnotách právě těch parametrů. Já se tady k tomu dostanu. Je závislá na hodnotách těchto těch parametrů, což jsou v podstatě ty jednotlivé propojení mezi jednotlivými neurony. A protože je na nich závislá ta odpověď, tak je taky závislá vzdálenost té odpovědi od té požadované odpovědi. No a jediné, co vlastně udělám, je, že já se snažím najít parciální derivaci a nějaké chybové funkce. Spousta lidí používala dřív mean square error, což je v podstatě jenom euklidovská vzdálenost toho vektoru odpovědi od toho požadovaného targetu. A já v podstatě pouze hledám parciální derivaci podél těch vstupních parametrů, který tam mám, který na začátku nějak inicializuju a celé to spustím. Výhodou tohoto je především to, že dneska se dají používat již hotové bloky maticových knihoven v počítačích, takže se to velice zrychlilo a člověk může používat spoustu velmi užitečných nástrojů. Ale to, co já bych z toho chtěl trochu vypíchnout, je a právě třeba problém té nelineárity. A on už o tom Vašek mluvil, že ta nelineárita, která se používala v těch 80. letech, má nevýhodu v těchto oblastech, kdy v podstatě ta síť už se příliš neučí. A přitom já se můžu pohybovat jak v oblasti, kdy vlastně ta moje odpověď není nějak zvlášť dobrá, i když bych si třeba přál, aby byla dobrá, nebo obráceně už je dobrá, ale já bych chtěl, aby byla ještě o něco lepší. A když si člověk představí, že vlastně tyhle ty nelineárity skládám podle těch vrstvách jednu za druhou, tak jakmile já bych tuhle tu nelineáritu mocnil, tak mně se tady ta křivka bude čím dál tím víc lepit nahoru na ty zdi a velmi rychle mi s přibývajícími vrstvami bude uhnívat ta parciální derivace. No a to, co jsem já, jakoby, nevím, jak moc je ten pohled takhle známý, ale to, co já jsem si vlastně z toho odnesl jako první při uvažování o těch nelinearitách, je především, jak ji lze interpretovat. A z hlediska a vlastně těch sigmoid je to poměrně jednoduchý, protože ty sigmoidy ty se napočítávají jako integrály z nějakých hezkých balíčků, které jsou dobře integrovatelné. A to, co si člověk může představit, je, že vlastně já v tady tom bodě, když dostávám nějakou odpověď, se koukám na to, kolik z toho balíčku už je na té straně, kterou uvažuji. Což je velmi blízko tomu buldozeru, o kterém tady Vašek mluvil, jenom vlastně uvažuji o nějaký spojitý distribuci. A z takového pohledu ty sigmoidy opravdu splňují nějakou logickou funkci. Já se koukám na to, že mám řez prostorem, který je daný tou, zase tou maticí transformační,
a zkoumám, kolik z nějaké pravděpodobnostní distribuce mi přeteklo do té oblasti, která mě zajímá. No, ze stejného pohledu se člověk může zabývat i tím rectifierem. Odkud se vzal rectifier a proč? No, když začnu s jedním jediným bodem, tak se dostanu na Dirakovu delta distribuci. A pokud tu Dirakovu delta distribuci zintegruju stejným způsobem, jako jsem integroval původní distribuce, které byly spojité, tak dostanu tohle. No, tak to je mi úplně na nic. To je prostě to, že nikdy žádný derivace nemá. To je nula a v jednom bodě je to nekonečno a tam nejsem schopný s tím dělat vůbec nic. No, jenže já to můžu zintegrovat ještě jednou. A okamžitě z toho dostanu relu. A to mně přijde jako strašně zajímavá věc. Má to tu nevýhodu, že já už tady nemám jednoduchou interpretaci. Já už nemůžu to interpretovat tak, že mám nějaký kus balíčku, který jsem si rozříznul a řekl jsem, ano, tohle je to, co mě zajímá, tohle mě nezajímá. To, co jsem dostal, je čistě vzdálenost o nějaké plochy. A to už tady o tom Vašek mluvil, jak to potom vypadá v tom prostoru, jak se z toho udělá origami tím hezkým buldozerem. Druhý problém, který mi přijde strašně zajímavý, je problém chybové funkce. Já už jsem tady mluvil o tom, že hodně lidí používá mean square error. A mean square error zrovna nemá ty úplně optimální vlastnosti. A ta optimální vlastnost, kterou by člověk chtěl, je, aby se to dobře učilo. Jenže problém mean square error je, že čím více, když si představím, že budu teď se teda drze omezím na klasifikátory, pod pojmem klasifikátor myslím, že tady tenhle ten vektor T, což je ta moje požadovaná odpověď, je všude nula, v jednom případě jednička. A já se na to omezím, na dalším slajdu se jako dostanu k tomu, proč to vlastně dělám, ale důvod, proč o tom mluvím, je, že když si představím, že tu odpověď tady mám téměř ideální, to znamená, že mám, ano, v jednom případě tady mám téměř jedničku a pak ve zbylých případech něco strašně maličkatého, tak ten můj gradient, když to udělám parciální derivaci, bude maličkatej. Takže čím víc se blížím k té odpovědi, kterou chci, tím těžší je se tam dostat. Což je věc, která není úplně příjemná. A tohle se teda vyřešilo za pomocí krosentropie, což mně přijde jako skvělá věc. A jedna kvůli těm numerickým vlastnostem, kterých se hodně efektivně využívá. A dva i kvůli tomu, že to je hodně hezky propojený s termodynamikou a třeba i s nějakýma statistickýma modelama. A možná by se tam pak dal udělat nějaký hodně hezký výzkum na to, co všechno by se dalo z té fyziky přenést do teorie neuronových sítí. To, co si z toho člověk může vzít, je zase statistická entropie daná takovýmto vzorečkem. Mně tady teda chybí ta konstanta, správně by tady měla být ještě Boltzmannova konstanta, dostanu klasickou Gibbsovu formuli na statistickou entropii. A to, co udělali lidi, kteří se zabývají tímhletím, nejsem si teda jistý, jak na to přišli, bylo jenom drobná modifikace, to je to, že vezmu dvě různé distribuce. Nejenom jednu, ze které by vycházela, ale vezmu dvě, které se nějakým způsobem překrývají. A to, co člověk dostane, za té podmínky, že mám klasifikátor, a za té podmínky, že tenhle ten vektor si před vstupem normalizuju, to znamená, že opravdu bude splňovat tu podmínku, že je normalizovaný k jedničce a já pracuji s pravděpodobností, tak v ten moment, pokud budu posouvat nějakým parametrem, který mi bude tuhle tu hodnotu přibližovat, nebo tenhle ten vektor přibližovat k tomu ideálnímu stavu, tak se budu blížit takhle po tom logaritmu až do bodu, kdy už jsem to přeskočil a už jdu zase nějakým jiným špatným směrem, ale tady mám pořád krásně nenulový derivace. Což je věc, která může být strašně užitečná, může být taky poměrně zrádná a taky proto lidi, kteří počítají s krosentropií, velice často dělají to, že postupně snižujou tu schopnost té sítě se učit, zpomalujou i s tím parametrem, kterému se říká learning rate, vlastně přenásobí to nějakým malým faktorem a tenhle ten postupně snižujou a nejspíš je to právě proto, protože z tohohle toho místa by se také mohlo stát, že vás to vykopne špatným směrem, protože vy jste sice blízko, ale za určitých okolností můžete dostat poměrně velký gradient a tím pádem můžete přeskočit do nějakého jiného lokálního optima, kde třeba být nechcete, kde může zase na vás čekat něco takového, jenom jste prostě někde trochu jinde. Na úplně poslední věc, kterou bych tomuhle tomu doplnil, je, že na to, abych to mohl udělat, tenhle ten trik s krosentropií, tak potřebuju, aby ty data byly normalizované. Na to se používá věc, který se říká softmax. A v podstatě nejde o nic jiného, než o obyčejnou normalizaci skrze exponenciálu. To si můžu vybrat. A ještě se teda z numerických důvodů velice vyplatí sem připojit konstantu, což je maximum té odpovědi v tom daném vektoru, když si vyberu, že R je odpověď, kterou jsem dostal po výstupu za rectifierem z poslední vrstvy, tak odečtu maximum a takhle si to hezky znormalizuju a dostávám potom velice, velice hezky zarovnaný normalizovaný data, na kterých se dobře počítá. No a co je docela ještě důležitý, že tenhle ten vzoreček strašně zjednoduší
Následně ten gradient, protože se vám tam strašná spousta věcí odečte a vzoreček, který dostanete, je k dispozici na webu spousty programů, které už to dneska dělají automatizovaně, tak se vám dostane velice hezký výraz. Jestli máte někdo nějaký dotaz k tomuhle tomu, tak můžete pálit. Jinak abych teda... Vůbec. Jestli myslíte tohle... Tady. To vůbec nevadí. Ne, naopak to je požadovaný stav, protože já očekávám, že při učení té neuronové sítě vyjdu z nějakého bodu a budu se snažit co nejrychleji se dostat do nějakého optima. A prakticky, je prakticky vyloučený, že bych skončil v tom globálním optimu, v tom jediným nejlepším, protože když si představím, že bych používal dobře tak velký sítě, jako používá třeba Hinton, tak mám nějakých, já nevím, 50 milionů parametrů, což je prostě jako s laserovým ukazovátkem se pohybuju v Tokiu a hledám nejmenší bod a on mi jednou blikne. A je velmi pravděpodobný, že rychle skončím v nějaký díře. A výhodou tohohle toho je, že já když dojdu do nějakého bodu, kde jsem v tom lokálním optimu, tak můžu sice snížit tu learning rate, ale pak já si dojdu do toho kaspu dolů, ale pořád se ještě učím. Když to se mi může stát, že skončím v nějakém lokálním optimu u mean square error a bude to hladký. A když to bude hladký, tak já se prostě, ať bych s tím cvičil sebe víc, tak se z toho nedostanu, musel bych zvyšovat tu learning rate, což je spíš věc, která je hlavně po numerické stránce poměrně nebezpečná. Takže tohle to nám naopak jako přijde, že to je velký benefit právě pro entropie. Tak já teda předám kolegovi.